Dobrý večer, vážení přátelé. Já teď zavolám pana docenta Valenčíka a jenom upozorňuji, že protože to budeme si povídat po telefonu, tak můžete dávat otázky pouze na SMSky. A to v druhé části pořadu na telefon 731 720 756, ale telefon je zapojený jiný přímo na pana Valenčíka, kterého teď vytáčím. Tak už nám to zvoní. Ano, slyším. Takže já vás tady vítám opět po čase, pane docente. Dobrý večer přeji. Dobrý večer. Tak my jsme se domluvili, že si budeme povídat, zajímali by vaše na nás a posluchače vaše názory na několik věcí. Za prvé, co říkáte na 28. říjen a vyznamenání lidí panem prezidentem Milošem Zemanem, v první řadě naši společnou kamarádku Lenku Procházkovou. Nás osobně to tady velice potěšilo, my jsme to v pátek oslavili, tak váš komentář bych prosil. No, já jsem se setkal ve čtvrtek s jedním vyznamenaným a v pátek s druhým z vyznamenaných na velmi příjemných akcích. Ani jeden z nich mě to neprozradil, takže takový to byli konspirátoři. Oni museli. První byl Zdeněk Zbořil na čistě mužské akci. Chová se tam nesmírně neskromně a to je jeden z lidí, který mu to velmi přejí. Ano, přednesl tam analýzu současné situace naprosto skvělou. A druhá byla Lenka Procházková, téměř v rodinném prostředí jsme se setkali, i jsme oslavili předvečer, ale neřekla taky nic, taky uměla držet konspiraci, čili možná, že pan prezident vybral ty lidi i podle toho, jak se nedopustili indiskrece ani v tom nejbližším okolí, což samozřejmě oba dva, obě dvě tyto osobnosti chválí. Já jsem to měl velikou radost, všem jsem poblahopřál, ale hlavně jsem veřejně poblahopřál Lence Procházkové přes Facebook a hnedka několik set pozitivních ohlasů a lajků se tam objevilo, tak to mě také potěšilo, takže jsem ji potom mohl blahopřát už s odvoláním na tuto stránku. Ona, Lenka, nám říkala, že když jí to bylo oznámeno z kanceláře prezidenta republiky, takže museli slíbit všichni, kdo byli takto oslovení, že budou vyznamenáni, že o tom nesmějí hovořit s nikým. Takže Lenka nám potom prozradila, protože my jsme tady měli v pátek s ní potom pořád, ona tady líčila svůj velký den a pak jsme tady poměrně dost dlouho seděli a trošku jsme si připili šampaňským na oslavu, tak nám prozradila, že to neřekla ani své mamince, pane docente. Tak to je dobře. Naopak já jsem byl potěšen, protože já mám diskrétní lidi ráda a je dobře, že tady tento slib splnila, ale ani nenaznačila, ještě bych dodal. Tam se jednalo o jinou věc. Co říkáte tomu, že na mnoho dalších vyznamenaných se to proláklo, protože v Česku se vždycky všechno vykecá, takže se pustili ti mainstreamoví tlučhubové, já to jinak neumím říct, do pana Vyskočila, do pana Krampola, tak probírali tam, dlouze tam probírali Michala Davida a byl jsem velice potěšen, že se tam nikde neobjevila ani jedna informace o paní Lence Procházkové, protože pravděpodobně tíhleti slídilové asi na ní nemohli nic vytáhnout, nemyslíte? Že se oni vůbec... No možná, že to ani nevěděli, možná, že skutečně nedošlo k té indiskreci. Je to možná. Na každého můžete se pokusit vždycky něco vytáhnout. Já když jsem sledoval to, co se vytahovalo, tak to bylo, jak je to přísloví, že se spín, já to řeknu v té slušnější verzi, bič neudělá a když, tak se s ním nezapráská. Takže ono nebylo v podstatě na koho nic co vytáhnout a stejně se mohli zbrázit. Já jsem byl překvapen jednou věcí, tak to už se týká i jiných cen, jak se uděluje třeba ta alternativní cena za novinařinu, že jo, tak je to úplně podobné, někomu se dávají ty
koruptvičky, nebo jak se ptákům říká, že jo, a tady se udělali cena, tak ale ani oni to si nepřijou, tady jsou lidé, kteří si myslí, že potřebují dostat všechny ceny ze všech stran a přitom by v podstatě neměli dostat žádnou a závidit, prostě ta jejich závislost na to vypovídá o jejich charakter. Máte konkrétně na mysli nějaké jméno? Oni, to je zajímavé, že všichni ti oni, teďka je nazval výborně Štefec, jestli jste zachytil ten pojem loboti, jo? Nocová lobotomie. Ti, co nejsou, se uzavřeli ve svých názorech, nejsou schopni ten svět vidět alternativně, nejsou schopni se cítit do pozice toho druhého. Když se používá ten dvojí metr, tak jsou vždycky za jeho použití a podobně, tak to jsou ti roboti, tak je spojí všechny tyto vlastnosti. Absolutní závislá, jakékoliv ocenění, absolutní netolerance místo argumentu, kádrování, místo kádrování lží dokonce a ta část společnosti se úplně odděluje od toho mainstreamu. Tady někdo říká, že se naše společnost rozděluje. To není pravda. Když se podíváte, a to bude asi další otázka nějaká, kdo utočí na Jarka Nohavicu, to bude. Jsou lidé, kteří přestali být normálními lidmi. Oni přestali žít normální život. Jsou to lidé závistiví, sebestřední, velmi málo kompetentní a tak dále. K Jarkovi Nohavicovi se dostaneme, ale ještě bych zůstal u pana prezidenta. Panu prezidentovi bylo vyčítáno, že si tam zval a vyznamenával jenom své kamarády, anebo ti, kteří mu leštili kliky. Já teda nevím o tom, že by třeba konkrétně pan Zbořil nebo paní Procházková leštili prezidentovi kliky, ale na druhou stranu byl tady minulý týden ve čtvrtek náš společný známý Jaroslav Bašta, který si udělal tu práci a vypočítal, že úplně nejvíc, a to taky vyčítali Zemanovi, že on hrozně moc lidí vyznamenává a nezaslouží si to, tak on vypočítal, že prezident Václav Havel vyznamenával v průměru dvakrát tolik lidí než Miloš Zeman, ale i Václav Klaus, kteří byli zhruba okolo těch 40. Nezdá se vám, pane docente, že když dva dělají totéž, staré české přísloví, není to totéž. Když vyznamenával Václav Havel, byl klid po pěšině, když vyznamenával Václav Klaus taky, ale Miloš Zeman, ať udělá, co udělá, tak se zvedne vlna, doslova vlna špíny, kterou na něj vylejvají. No to jsou ti loboti, prostě oni účelově posluhujou, sami se uzavřeli, protože by, kdyby si uchovali trochu seberechle, trošku nadhledu nad sebou samým, tak by se museli stydět. Museli by se za sebe stydět, proto oni si to nepřipustí a proto postupně, nejenom, že se uzavírají, ale probouzí se v nich to špatné já, ale je to opravdu malá část společnosti. A znovu říkám, když někdo říká, že tu naši společnost někdo rozděluje, ne, prostě někteří od ní odpadají. Já bych řekl, o nich neustále tvrdí, už pět let nebo přes pět let, že prezident by měl spojovat a on přesto rozděluje, ale já bych řekl, že prezident vůbec nedělá nic, aby rozděloval společnost. On má taky daleko nejsilnější mandát, protože jak při prvním, tak při druhém volebním období byl zvolen přímou volbou lidmi. Ale že rozdělují společnost právě ti mainstreamoví novináři, kteří tu zášť neustále rozdmíchávají a řekl bych, že přitvrzují. No tak ale to je od počátku, co naše novodobé dějiny naší republiky vznikají, tak je to pořád stejná písnička. My jsme malá země, na nás je vždycky brousili zubu silnější, anebo nám neumožňovali vzniknout, ať už to bylo Rakousko, které si našlo svoje kolaboranty a byli poraženi tím, že se ten národ sjednotil a tím ten národ vyhrál. V 38. byla nasazena jiná vlna kolaborantů, ten národ se chtěl bránit, ale víme, jak to
bylo, že nás zradili ti nejbližší. Po 45. zase se ten národ sjednotil proti těm kolaborantům a tak je to i dneska. Ten národ se sjednocuje, dneska probíhá sjednocení národa a jen slepý člověk to nevidí, co probíhá současně. Probíhá to, že jsou kolaboranti, kteří o sobě dávají tím způsobem vědět, jakým dávají. Kádrováním, obnovou mekartismu, hloupostí, neschopností používat argumenty, sloužením politice dvojího metru a podobně. Další, dneska jsem četl zase nenávistné komentáře na pana prezidenta, který je v Číně, že jeden z takových, řekl bych, nejslušnějších komentářů byl na Novinkách, že pan prezident je už po šesté tam, kde ho, kam ho srdce táhne, a to je v Číně. A přitom pan prezident si tam vzal 60 nejvýznamnějších obchodníků z republiky, protože Čína je neskutečně bohatá země a hlavní ekonomikou světa. A oni úplně čtili síru a oheň na to, že prezident náš takové malé země dostal tu čest, že při tom slavnostním obědě seděl na nejvýznamnějším místě, tedy přímo proti prezidentu Číny Xi Jinpingovi. Tak můžete vysvětlit, co to ty lidi k tomu vede na místo, aby byli... Podívejte se, ve Francii, když tam jel Macron do Číny a chtěl tam vyjednávat kšeft s Airbusy, tak francouzský tisk Macrona velebil, že je velký státník, protože si dokázal porozumět s prezidentem nejlidnatější země světa a největšího trhu. A naši, místo toho, aby něco podobného napsali na adresu pana prezidenta Zemana, tak na něj zvrací. No, kolaboranti, jak je chcete jinak nazvat? Kolaboranti, přesně. Kolaboranti. Tak, kolaboranti s těm, co nás v mezinárodním obchodě okrádají, co chtějí, abychom byli v nerovnoprávné pozici, abychom nebyli schopni obchodovat s těmi zeměmi, které nám nabízejí alespoň trochu rovnoprávné kontakty. Oni budou vyčítat 40-letou historii nerovnoprávných kontaktů ekonomických, mimo jiné nebyli v takové míře, a přitom nám budou vnucovat ten způsob obchodování, který nás ožebračuje. No, kolaboranti, já pro ně nemám jiný názor. Názor, je to tak, jsou to kolaboranti. Teď už se to předeslalo, se dostaneme k panu Nohavicovi. Já jsem byl velice potěšen, že Vladimír Putin udělil cenu, Puškinovou cenu, právě Jarkovi Nohavicovi za rozvoj přátelství mezi národy. A tak jsem četl některé ty komentáře a byl jsem zhrozen. Já jsem tam taky četl vyjádření pana Hudky. No to je, já na to nemám slov. Neustále se probíralo, že on podepsal, myslím Jarek Nohavica, podepsal spolupráci s STB. Neustále se tam probíralo, že dokonce ho tam přirovnali k pornoherci, že se stal pornoherec, prosím vás. Co na tohle to říkáte? No ještě, že neřekli, že dají pornoherec. To ne, to neřekli. S Jakubem Jandou, nebo neměl, já teď nevím. Ne, no je to hrozné, mě nejvíc teda šokoval Jirka Dolejš, který říkal, jak by byl zděšen Vysocký. Tak zaprvé argumentovat názorem někoho, kdo je po smrti, tak to je obyčejný hyenismus. Za druhé, když už se dělá tak chytrým emeritní místopředseda komunistické strany, tak by měl vědět, že v roce 2012 manželka, vdova po Vladimíru Vysockém, převzala totéž vyznamenání a vyjádřila se s velkými díky za to, že její muž zesnulý byl in memoriam takto vyznamenán. Tak to je, to jsou ti, co se oddělují od té společnosti, od té sjednocující se, probouzející společnosti, kteří odpadají od našeho národa, kteří toto se odpadání vydávají za to, že někdo jiný vyvolává ten konflikt a který se v podstatě ničeho neštítí.
No, na druhou stranu, když dostal v roce 2007 tu též cenu z rukou Vladimíra Putina, tehdejší prezident Václav Klaus, tak já jsem nezaznamenal jednu jedinou reakci. No a můžeme se podívat od roku 2007, kdo po světě rozsévá zlo a kdo se defenzivně brání. Ano, to ano. Každý odpoví sám. Myslím, aby jsme řekli, já jsem náhodou viděl jak fotky, tak jsem viděl i celý záznam té části ceremoniálu, tak myslím, aby jsme řekli, kurva, jak je to chlapisko dostalo tu cenu, jak je Putin vedle něj malinký, že jo. To si myslím, že by bylo správné hodnocení, že jo. Tak ne, my budeme ještě sami blít po sobě. Ne, jako to jsou ti, co se znovu říkám, to jsou ti, co odpadají od našeho národa, tak ať si odpadají, jak jim je to přáno. Vy jste zmínil právě emeritního místopředsedu KSČM Dolejše, a u toho to bylo o to horší, že on se v podstatě svým vystupováním a názory zpronevěřuje těm ideologickým tezím KSČM. Já jsem dokonce zaznamenal názor z vysokých členů KSČM, že v podstatě Dolejš je taková topka v KSČM. A on se k tomu no dobře, to je problém té strany, to by mě ani tak nevadilo, ale jestliže někdo se zpronevěřuje elementárním lidským zásadám, jestliže živě argumentuje názory mrtvého, chápete? Hmm, to je něco tak strašného z hlediska lidského, že z toho se mě chtěl, já si myslím, že to je vždycky literární nadsázka, že chce se mi zvracet. Ale proto byl kdysi můj student, tak mě se v tu chvíli opravdu chtělo zvracet. Já jsem opravdu málem hodil šavu, jak to říká. A navíc oni si ani jeden z těch, co je kritizují, neuvědomili nebo nechtěli uvědomit nebo to neznali, že jak Vladimír Vysocký, tak Bulato Kudžava byli v podstatě na indexu v tom Sovětském svazu, protože oni se jaksi do toho režimu nehodili, bojovali proti němu a tím, že Jarek Nohavica je zpíval ještě i za minulého režimu, tak v podstatě jim vzdával jakoby čest, já to řeknu teď módním slovem, ruským disidentům. Ani toto oni nevzali v potaz. No jednak, že je podporoval, ale zase říci, že by je ten režim se snažil zadupat do země, to také není úplně pravda. Já jedna z prvních písniček, když jsem přijel v roce 72 do Oděsy, tak byl single, taková ta menší gramofonová deska, kde měl dvě písničky, obě dvě nádherné, obě dvě rád si poslechnu dodnes, tak měl Vysocký, pak měl i LPčko, že jo, čili tu velkou gramofonovou desku, hrál ve filmu o Petru Velikém, tu nesmírně pozitivní roli toho Mouřenina, který se naučí lepší než ten šlechtic, se kterým on tam je jak slouha a tak, jo, Vysocký, ten režim v těch oblastech uměleckých výkonů ho uměl ocenit i během jeho života. Další věc, která přímo nesouvisí s námi, ale souvisí to trošičku s našimi názory tady, to jsou Alexandrovci. Oni dostali také vyznamenání a tady u nás se na Alexandrovce strašlivě nadává, tady určitou částí těch kolaborantů, jak správně říkáte, a líbí se mi to. A přitom si tyhle lidé neuvědomují, že když ti Alexandrovci zaplnili do posledního místa La Scalu a začali tam zpívat tu hymnu vlastenecké války Stavají strana Agromnaja, tak La Scala jako jeden muž nebo jedna žena stála v pozoru po celou dobu této písně a oni na něj tady u nás v České republice, protože to je moderní, tak na ty Alexandrovce nenechají na nich nit suchou, že jsou to vojáci a já nevím, co ještě. Co říkáte na tyhle ty jejich názory, těch pan Štětina se mohl zbláznit a pan Pehe a tyhle ti ostatní komentátoři? Pan Štětina byl vždycky slouha té moci, která byla momentálně
u toho a vždycky prohluboval ty její špatnější stránky tím slovovstvím. On zrovna tak sloužil za minulého režimu a to si trošku dále. A pokud dneska slouží nástupu globálního mekartismu, tak je to jeho smutná role. Ten globální mekartismus neprojde a je potřeba si pamatovat třeba, že v 70. letech, mám dojem ve druhé polovině 70. let, proběhl ve Spojených státech velmi úspěšně seriál, myslím, že více než 20 dílný, který uváděl herec Lancaster, ano. Krásný jméno, ano. Který se jmenoval, myslím, Velká neznámá, kde toto byla ústřední melodie. Ano, přesně tak. A byl to nejsledovanější seriál v dějinách Spojených států, to už jsem dneska zapomněl. Žijeme bohužel ve světě, kde se rozhoduje o přežití tohoto světa, zda vyhrají slohové, který z toho slohovství podlehnou tomu, že se z nich stávají roboti, já jim říkám o skoci moci globální, a ztrácejí nejenom prvky racionality, ale i lidských vlastností, anebo zda normální lidé dokážou používat svůj rozum k tomu, aby rozpoznali dobro zla. Já si na ten seriál velice pamatuji. Bert Lancaster byl úžasný v tom a právě od té doby, protože jsem ho pozorně sledoval, tak od té doby tuto tu písničku, nebo to není písnička, tohle je chorál, tak od té doby se mi líbila a to znova opakuji, to bylo v době po 68. roce, kdy jsem to viděl a kdy tady byla nenávist vůči Rusům jako okupantům a přesto když jsem tuto píseň slyšel, tak jsem vždycky říkal, jde mi mráz po zádech. Takže ti lidé, co na to nadávají, že jsou to vojáci a že jim přáli dokonce části těch Alexandrovců, že se zabili v tom letadle, to už byl opravdu hyenismus na třetí. Jinak ten seriál Neznámá válka, on se mne tak, je to rok 78 dokonce, si pamatuju, že to byl konec 70. let, tak je na YouTube. Jmenuje se Velká neznámá válka. Na YouTube je? Výborně. Je po pěti dílech, je to 20-dílný seriál. No, a myslím si, že asi jedna z nejlepších věcí, jak čelit tomu zlu, které dneska se takhle neomaleně prosazuje, je doporučit všem známým, aby se na něho podívali, protože nebudou litovat. Přesně tak, já děkuju za to, protože já tam na YouTube moc nechodím, ale na tohle to bych se rád podíval, protože je to opravdu nádherně udělaný seriál. Jsou to dokumentární snímky přímo z té velké vlastenecké války. Komentované dokumentární snímky, ano. Myslím, že jsou tam animované mapy aby a podobně. Je to skvěle. Je to skvěle. Pane docente, vrátíme se k 28. říjnu, ale nikoliv k tomu aktu na Pražském hradě, ale ještě přece jenom jednou věcí. Co říkáte tomu, že dcera Lenky Procházkové jela až na 8. hodinu na Pražský hrad právě na to předávání těch státních cen a oni tam byli protestující proti Miloši Zemanovi a fyzicky napadli tu dceru a její doprovod, toho partnera, co tam šel s ní, fyzicky napadli, aniž by věděli, proč tam jdou, jenom proto, že jdou za prezidentem Zemanem na hrad. A že jsou pravděpodobně pozvaní. A fyzicky je napadli. A policajti nic. Tam. No to je to, že to, ta snaha sloužit té moci, být kolaborantem, tak vede ke ztrátě lidských kvalit až nepříčetné. Je to, my to známe ze všech těch období v historii. Zrovna tak, vezmeme ten krásný dvoudělný film, který teďka natočil o Rašínovi Jirka Svoboda, no tak tam ta inteligentnější kolaborace je ukázána v podobě toho Premingera, že jo, toho prokurátora státního, no nádherně zahrál Tomáš Tepfer, to byl opravdu jeho vynikající herecký výkon, který stěžil to inteligentnější zlo, já už dneska, ale bohužel
U lidí, kteří ho dokázali stělesňovat, oni ztrácejí už dneska tu noblesu toho Premingera, oni se intelektuálně staví už pod jeho úroveň, no a pak jsou to ti ordneři v podstatě, to je to ordnerství, které prostě je schopno nakonec i vraždit. Tak, je to tak. Teď se vrátím k tomu 28. jako ke státnímu svátku. Já jsem byl odpůrcem rozpadu Československa. Strašně mě vadilo, že nás se nezeptali v referendu, nás, obyvatel, a prospadli jsme se v podstatě zaplať pán Bůh bez nějakého boje a bez nějakého krve a bez nějakých nepříčetností. Nicméně jsme se rozpadli a teď slavíme 28. státní svátek vzniku Československa, velkého Masarykova díla a vůbec mužů Října. A přitom už nám 25 let nebo kolik víc, jak 4 století, ten stát neexistuje. Já jsem to přirovnal jako k tomu, kdyby se manželé po 35 letech rozvedli a potom slavili zlatou svatbu, když už spolu nejsou. Co na to říkáte? Ne, já tady tenhle argument nepovažuji za správný, protože díky 28. říjnu mohou oba dva státy, které mimo jiné mají ústavně zakotvené právní nástupnictví toho společného státu, tak on to nebyl rozvod v tom pravém slova smyslu a oba státy mají co slavit. Pokud se týká toho rozpadu, já jsem byl dost blízko u toho, já byl federálním poslancem, pro mě to znamenalo mimo jiné ztrátu politické kariéry, když to řeknu takhle, což manželka byla tím nesmírně nadšená, protože ona věděla, co to dělá s lidmi, ze mě by mohl bývat i taky podobný zjev, jako jsou některé jiné, a třeba ne, ale já jsem nakonec rád, že jsem mohl žít civilním životem, ale to byl obrovský tlak ze zahraničí. Já nechci říkat některé detaily, že pozdější premiér úřednické vlády už nechal tisknout měnu, že na naše politiky byl vyvíjen ze zahraničí obrovský tlak, aby nebránili tomu rozpadu, že když se nerozpadneme, tak ten tlak bude pokračovat a ty oba dva státy to ještě víc odnesou, že těch sil, které budou znesvářovat ty lidi, že je dost, tak ono to probíhalo takhle. To nebyla spontánní akce z dola. A dostatek poskoku vždycky najdete k takové špinavé práci, jako rozmíchat nacionalistické vášně. Navíc je potřeba vidět ještě jednu věc. To, mimo jiné to byl jeden z důvodů, proč třeba jsem si přestal vážit Havla. Za prvé, drastické zrušení vojenského průmyslu na Slovensku. V Martině okamžitě 20 000 nezaměstnaných. To mělo obrovský dopad na ekonomiku, což právě na tom středním Slovensku nemohlo nevyvolat averzi. A v té kritické chvíli přece přijde na náměstí SNP Havel, Schwarzenberg a Dlouhý vyvolat skandál, aby v podstatě útokem na sebe podpořili tu vlnu podněcované nenávisti na Slovensku. Prostě kdo by měl trošku rozumu, tak tam nemohl přijít. Ty akce ten vývoj nabral ten dynamický spád právě po tomto vystoupení, kdy tam byli svezení lidé, agresivní lidé a Havel, Schwarzenberg, Dlouhý se tam byli předvést jako target, aby vyvolali tady tohle. To lze všechno zdokumentovat, jedna se někdo podívá na dobový tisk. Bylo to naprosto podle mě záměrné. A Havel to udělal mimo jiné proto, protože mu slíbili, že když umožní rozpad federálního státu, tak mu zajistí, aby mohl znova kandidovat na prezidenta, aby mohl být znovu dvě období prezidentem. Ano, to je přesně ono, to je další takový problém, protože já, pokud se pamatuji, tak takhle, než musím jenom říct, že ano, my jsme tam měli právní nástupnictví, bylo to uznané OSN, bylo to uznané všemi institucemi. Není pravda, co říkají někteří takový bláhovci, že v podstatě de jure, tedy podle práva,
náš federální stát ještě existuje, protože ani nevědí, že tam bylo v té ústavě napsány buď referendum, anebo ústavní většina obou komor parlamentu. Tehdy to bylo národ, to bylo sněmovna lidu a sněmovna národu a ty to odhlasovali, takže to ústavní bylo. Nicméně se domnívám, že ten rozpad v podstatě a to, co se dělo na tom Slovensku, bylo, jak jste správně řekli, a to mám nějaké indicie k tomu taky, to bylo nařízené. A pokud bychom se tomu bránili jako národ, jako stát, tak by to mohlo skončit podobně, jako se tomu dělo v té Jugoslávii, kdy se Srbové a Chorvati, kteří žili předtím pohromadě v některých místech, do sebe pustili a zabíjeli se. Takže to taky nám tady potom by eventuálně mohlo hrozit, kdybychom nechtěli rozdělit ten stát. Co myslíte? No, ono by to asi k tomu nepřerostlo, ale připravovali se hodně tvrdá opatření proti nám a podívejme se zejména na to, jak oba státy z dola, z pozice normálních lidí mezi sebou vycházejí. Naše obrana je vždycky bránice tím, co tvoří přirozený základ našeho národa, čili určitá úroveň kultury lidí. To, že nemáme žádné ambice si někoho podřizovat, někomu diktovat, někoho označovat za méně cenného, že máme zájem budovat naší zemi, že máme zájem vážit si našich dějin a podobně, tak tomu musíme dostat a jsme schopni přežít i mnohem složitější období. Tak moje další otázka, co byste říkal tomu, že určité alternativní kruhy by chtěli opět spojit Českou a Slovenskou republiku do federace? Já osobně jsem říkal, kdyby bylo referendum a hlasovalo se o opětovném Československu, Česko-Slovensku, tak já už bych po těch letech hlasoval proti, protože se domnívám, a mám na Slovensku spoustu přátel, že ti Slováci chtěli ten samostatný stát i sami proto, že výjima krátké doby fašistického slovenského štátu nikdy svůj vlastní stát neměli. Takže by asi ani oni nesouhlasili, abychom se znova stali Československem. A zajímal by mě váš názor na tohle ty snahy spojit znova tyhle dva státy do jednoho. Jednak je to nereálné a jednak je to kontraproduktivní, protože teď náš hlavní úkol v době, kdy západ Evropské unie předvedl, kam dovedl Evropskou unii, Merkelová s narychlo vyrobeným Macronem. Přece si pamatuje, jak to bylo, kolik tam odrovnali Strauss, nebo jak on se jmenoval, co mu s nějakou tam, samozřejmě to bylo živé obvinění, to se potom ukázalo, ale tím vypadl ze hry. Prostě šlo o to obsadit vest prostor Evropské unie, západní část Evropské unie, lidmi vydíratelnými, kteří budou hrát tu hru, kterou diktuje současné jádro globální moci. A to dovedlo Evropu tam, kam ji dovedlo. Autorita Merkelové padá dolů. Macrona, narychlo vyrobeného Macrona, ještě rychleji. Itálie už přešla na stranu úplně jinou. A v tuto chvíli sjednocovat Česko a Slovensko, když je nesmírně významná příležitost spojit celou tu partu toho středounijního prostoru, která má i historickou zkušenost s těmi situacemi, které nyní nastávají. Mám tím na mysli jednak V4 rozšířenou o Rakousko a případně další země, kde třeba vědět, že je velmi citlivý vztah k Polsku, protože Polsko má zase mnohem jinou historickou zkušenost s Ruskem, než my třeba ještě z doby i před vznikem bolševického státu, že teďka je obrovská příležitost pro to, aby se obnovily ty země středounijního prostoru nebo chcete-li austrijského prostoru na demokratické bázi vzájemné spolupráce, na bázi
vzájemné podpory rovnoprávnosti a nikoli v buzerování ze strany silnějšího a mocnějšího, kamž to dopracovalo současné vedení Evropské unie. Tak tuto příležitost je potřeba využít. Ano, to právě je hlavním teďka cílem Evropské komise rozbít ty, řekl bych, zatímní jednotu, názorovou jednotu V4, a z tohoto důvodu tady byl i Macron, který podle některých zahraničních komentátorů tady měl za účel tu jednotu, názorovou jednotu V4 rozbít, aby se ty státy rozhádaly a nebyly jednotní, protože samozřejmě, kdybychom měli tu spolupráci na bázi národních suverénních států s vlastní judikaturou a všechnym, tak by to bylo daleko pro tu Evropu nebezpečnější, než kdybychom tam byli jakoby osamoceni, ne? Ano, oni budou kopat a kopat víc, budou se snažit postavit nás proti Polsku kvůli tomu a tomu, postavit nás proti Maďarsku kvůli tomu a tomu, vyvolat konflikty na bázi různých historických událostí, ne. Teď je na tahu středounijní prostor, aby ukázal, že přes všechny historické averze či nedorozumění, přes všechny nejen pozitivní, ale těch pozitivních je převažuje pochopitelně historické zkušenosti, tak jsme schopni zabezpečit kvalitní eurounijní fungování ve smyslu původních eurounijních ideálů. To je teďka náš nejdůležitější cíl. A pane docente, myslíte si, že současná vláda a garnitura politická by k tomuhle tomu cíli směřovala nebo se snažila ho dosíci? Tak současná vláda tak je Babišova. Já myslím, že Babišovi to momentálně by vůbec nevadilo. To má jiný špatnosti, ale tady tohle on stejně jede na tigru, takže mu nic jiného nezbývá, než nějakou takovouto kartu rozehrát. Když jsme zmínili Andreje Babiše, on na jednu stranu prohlásil, že by neměl nic proti tomu, kdyby naše sněmovna, tedy obě dvě komory, tedy sněmovna i senát, ratifikovali Istanbulskou úmluvu, proti které tak nádherně hovořil monsignor Pidha v katedrále svatého Víta. A na druhou stranu ale prohlásil, že se mu nezdají ty kompakty, globální pakty, tedy o migraci a uprchlících. Dá se mu podle vás, pane docente, věřit? Za prvé, co říkáte tomu, že on by ratifikoval Istanbulskou úmluvu, která by v podstatě umožňovala tomu vznikajícímu gréviu v Evropské unii tady ustanovovat nebo vytvořit neziskovky, které by měly právo krást děti. A tak s tím Andrej Babiš souhlasí. No, podívejte, v takzvané neziskovky se dneska mění i instituce, které jsou dokonce státní, jo, nebo veřejné. Vemte si Českou televizi, sebere peníze od občanů s oporou zákonů garantovaných státem a použije proti ním, použije k dezinformaci. Jo? Ano. A podobně se chovají, začínají chovat další instituce. Sebereme peníze občanům a dáme je, rozklíčujeme mezi divadla podle poslušnosti, jak budou nadávat na Zemana. Dáme je mladýmu Hrušínskýmu. Ano, ano. A teď si někteří herci, nebo sebereme peníze občanům a dáme je na podporu těch univerzit, které budou vyvěšovat červený trenérky a chodit na protizemanovskou demonstraci na Albertov. A ještě se angažovat v politice. Já si někdy říkám, že někteří akademici a někteří herci ztratili soudnost, protože tady může velmi rychle dojít k tomu, že ten občan řekne, já nechci, aby moje peníze sloužily mladýmu Hrušínskýmu k pomluvání Zemana. Já jsem hovoril toho Zemana. Jo? Nechci, aby sloužili. Proč moje peníze mají tomuhle sloužit, aby byli studenti manipulováni a zneužíváni? A najednou se může ten systém toho veřejného financování začít rozpadat a bude scházet v jiných věcech. Je to velmi nebezpečná hra, když někdo pracuje z veřejných peněz
a veřejná a divadla jsou podstatným způsobem dotovaná. Jakmile beru veřejné peníze, tak bych měl mít v sobě určitou schopnost nenechat se vtahovat do velmi primitivních her. To platí i pro univerzity financované z veřejných peněz. Je to strašně nebezpečné, je potřeba na to upozorňovat. No, to je nejenom potřeba upozorňovat, ono v tom je potřeba něco konat. Ale řekněte, pane docente, jak to konkrétně mám na mysli teďka ty koncesionářské poplatky na Českou televizi, protože od opravdu občané musí platit 7 miliard České televizi za to, že jim Česká televize lže a že jim třeba i ve zpravodajství určité důležité informace, než aby lhala, tak zatajuje. Jak to ale udělat? Já jsem se bavil s lidmi, kteří přestali platit koncesionářské poplatky s tím, že zrušili televizi a měli s tím obrovské problémy, mimo jiné vyhrožováním exekutory a zabavením veškerého majetku a tak dále. Jak to udělat, abychom dosáhli, tady myslím národ, aby se ta Česká televize opravdu nechovala jako největší propagandista, ale veřejnoprávní instituce? No, to uvidíme, tam se objevují některé pozitivní momenty. Já si myslím, že třeba oslavy 28. října byly tím světlejším momentem České televize. Já velmi odsuzuju ty tendence, které říkají, okradli nás, není co slavit a podobně, to já považuji za velmi nebezpečné a jsem rád, že Česká televize tady spíše sehrála pozitivní roli a dala třeba i ten přímý přenos z Vítkova. Ale já jenom jsem upozornil na to, že lidé typu Mladého Rušinského, že jsem si ho vzal do huby, ale i další, si neuvědomují, že když dělají proto, aby na sebe stáhli co nejvíce těch veřejných peněz, které platí občané, to platí jak pro uměleckou, tak i pro akademickou sféru, že najednou může dojít k tomu, že občané řeknou, tak tohle svinstvo platit nechceme. A bude zle. A ono už se to, pane docente, děje. Já už mluvil s několika lidmi a konkrétně my jsme rádi chodili do divadel a tady na Kladně bylo docela dobře obsazené divadlo a hráli tam docela kvalitní věci. Ale oni tvrdě podpořili všechny akce proti Miloši Zemanovi. Oni se přidali k těm trenýrkářům a těma červenýma kartama a tak dále. A spolu jsme spoustou lidí tady na Kladně jsme si řekli, no tak do divadla chodit zkrátka nebudeme, protože nebudeme svými penězi podporovat lidi, kteří jdou proti vůli národa. Protože jestliže byl prezident Zeman zvolen většinou přišedších k volbám, tak má mandát. A ti, kdo prohráli, nebo příznivci toho prohravšího, tak by se s tím podle zásad demokracie měli smířit. Ale oni se nechtějí smířit, oni neustále útočí a přitom jsou na penězích těch, proti kterým jdou, závislí. Takže oni, máte pravdu možná, a pan Hrušinský je toho příkladem, který dokonce prohlásil, a to mě úplně zarazilo, že voliči Zemana v jeho divadle nemají co dělat. Nebo že tam... To je přesně tak. Oni si vůbec tihle lidé ani neuvědomují, jak malou menšinu představují. Jedním z těch provinění toho mediálního mainstreamu je, že on vytváří atmosféru, jako kdyby oni měli většinu a oni se snažíte. Ne, oni slouží pouze ty globální moci, ale mají velkou menšinu a tam, kde se potom jedná o hlasování nohama, najednou se ukáže, že to je špatný, že najednou prostě ta podpora není. No jo, ale podívejte se na výsledky voleb, podívejte se na výsledky senátních voleb. Tam to dopadlo takže vyhráli většinou ty strany, pro které tak horuje a které adoruje Česká televize. Mám na mysli STAN, KDU, ČSL, takže ti dokonce tam teďka jsou jedni z nejsilnějších klubů v Senátu. A bude to problém, si myslím, Senát v tomto složení. No ale jaký procentem byl volen Senát a tam je problém v tom, že naprosto selhala sociální demokracie a KSČM,
to jsou strany velmi v krizi. Patrně to úplně dokonale nefunguje ani v SPD, jinak si to nedovedu vysvětlit ten výsledek. Ono rozhodávat stranu zevnitř není zas tak těžké. Takže ten výsledek voleb byl poznamenán i tady tím, že prostě ty strany, které měly reprezentovat to probouzení se národa, tak v podstatě selhaly. Selhaly, ale proč tedy? Takhle, já vím, že druhé kolo... No v politice senátních... vákuum neexistuje známá poučka, ano. Řečena moudrým až vypečeným politikem, když si dává. Já vím, že v druhém kole bylo 16,3%, že to je směšné číslo voličů, ale podle naší legislativy, kdyby tam bylo 1% voličů, tak se ty senátní volby jsou platné. Nicméně dostali se tam právě strany, mě na tomto zarazilo, pane docente, dostali se tam strany, které se horko, těžko s odřenýma ušima dostali do sněmovny a v senátu excelovali. No, protože si našli člověka, který byl přijatelný, zatímco ty strany, které měly reprezentovat ten občanský vzdor, tak nenašli dostatečně silné osobnosti. Asi ne. Já jsem doufal, že někdo z těch lidí, kteří Okamura dál na své kandidátky, že projdou, ale ukázalo se, že to nestačilo. Já jsem fandil jak Ivanovi Davidovi, tak Radivu Jakovi, ale asi nebyli dostatečně známí, nebyli dostatečně, no tam asi ta média u té malinké části, která se nechá zmanipulovat při všeobecné účasti těchto voleb, tak tam to asi stačí. Asi to tam stačí. Ale v parlamentních volbách to nestačí, no. No a teďka já vím, že je to trošičku věštění, ale jak se díváte na složení senátu a jak se díváte na možnost přijímání potenciálních ústavních zákonů. Já mám takovou obavu, že toto složení senátu je naprosto eliminuje každý ústavní zákon, který sněmovna bude chtít protlačit. Už jsme to teda jednou viděli v tom ústavním zákonu. Tady je otázka, potřebujeme nějaký nový ústavní zákon v nejbližší době? Já bych tam viděl jeden ústavní zákon a to je právo na obranu země. Já myslím, že riziko, že bude přijatý špatný ústavní zákon je mnohem větší, než že by nám chyběl zrovna tento zákon. Já myslím, že Senát bude hrát nějakou tu vyvažující roli. Doufám a fandím, aby se předsedou Senátu stál Kubera, protože je to člověk, který je dost nad věcí. On má dost protijedů proti různým tlakům a manipulacím na sebe. Myslím, že bude rozhodně zodpovědnější, než byl dosavadní předseda Senátu, který mě ve své roli velmi zklamal a který reprezentoval tu servilitu vůči současné globální moci. Bude Kubera, že Kubera to už v tom Senátu. No jo, ale tady už prohlásil pan senátor Drahoš, který tam se dostal hned při první volbě, stejně jako pan Čunek, že on přece bude předsedou Senátu, protože on k tomu má největší mandát hlasu. No, tak ať si to myslí. Já jsem osobně neznal ani z hlediska výsledků vědecké práce, ani z hlediska dřívějšího vystupování. Já když jsem v době prezidentské kampaně, ještě i před těmi slavnými, rozhodně ne pro něj slavnými televizními debatami, když jsem ho slyšel, tak jsem si, že to je naprosto prázdný člověk. Já si za tím stojím. Já taky. On je vnitřně prázdný a ať budeme mít názor na složení Senátu jakékoliv, tak je tam dost osobností, které umějí používat mozek a o jim se to, o co se bude snažit Drahoš, bude zdát směšné. To přece jenom v tomto smyslu se tam dostalo poměrně dost slušných lidí, kteří tam mají neformální autoritu. Nejedná se jenom o Kubera, ale i o jeho hlavně odpůrce. Jo, třeba odpůrce, nebo ne, koho oni budou možná kamarádi, ale o jeho hlavního rivala bych řekl. Jo, uvidíte, že Senát nakonec se ukáže, že bude mít víc rozumu.
Já jsem zvědavý, jak by se to dostalo, jak to dopadne, protože jsem přišel i názor, že by to měl dělat pan Čunek, protože má nejvíce zkušeností a je to člověk, který se tam dostal taky v první volbě. To by bylo fajn. Já si myslím, že on si prošel dost velkým množstvím štrapácí, které na něho byly také dost nastražený, že by si to i zasloužil, ale podle mě na něm nebude konsenzus, proto už také, že nemá dostatečnou podporu rozestavení sil ve vlastní straně. Teď jsem to řekl velmi decentně. Jo? A, ale jestliže, já teda doufám, že to neřekl, že zas takový omezenec to není, ale kdyby Drahoš argumentoval počtem hlasů, které dostal, tak nemyslím si, že by tím příliš povzbudil senátory k tomu, aby k němu měli úctu. To jsem to řekl velmi kulantně. Já bych to takhle, jak bych to upřesnil. On neřekl počtem hlasů, on řekl tím, že byl zvolen v prvním kole už. Hned v prvním kole. Ano. Tak, no to je to tež. Víte se do senátorské psychiky, senátoři dobře vědějí, proč to tak bylo, že kdyby oni, každý ten senátor, který nebyl zvolen v prvním kole, si říká, no kurva, kdybych měl takovouhle podporu od médií, jako měl Drahoš, tak jsou zvolené ještě v nultým kole, to by ani nikdo nekandidoval proti mě. A on mě teďka urazí, on řekne, vy jste nýmandí. A to nebylo to tou podporou mediální, to je tím, jaká já jsem výborná osobnost. Tak já si myslím, že tím se definitivně odepsal. Tak u nás se teda u normálních lidí, kteří používají zdravý selský rozum, tak se naprosto odepsal u těch vámi zmiňovaných dvou televizních debat, kdy dokonce ale musel být na sluchátko. Jestli toto řekl to, co vy říkáte, tak se odepsali mezi senátory, zase to oni neprominou, tady takovouhle hloupost. No on je přesvědčen, že už je jasným předsedou senátu a ty média mu v tom servilně přizvukují, takže uvidíme. Já jsem zvědavý, jak to tam dopadne a budu se snažit získat pana senátora Doubravu, abychom se dozvěděli o něčem, co se tam jedná vevnitř. No v případě, já mě se to opravdu nechce věřit, jo, tak to by si senát, no to by si hrozně zavařil, to si ani ti lidé nedovedou představit, jaký signál by ti vyslali, ale oni to neudělají, to zase bych nepodceňoval, jsou tam lidé, kteří už jsou tam nějakou dobu, právě, ano. Už umí rozpoznávat, takže já se toho nebojím. Poslední téma této naší první poloviny pořadu. Pane docente, vy jste dával na Facebook taky odkaz na tu 7letou holčičku z Jemenu, která tam umřela hlady a před nějakým 10 dny tam byla fotka, jak byla šíleně vychrtlá. Co říkáte na to, že paní Šojdrová tady zoufale chání po Řecku nějaké sirotky ve věku 12 až 17 let? A proč asi nezajela do těch táborů v Jemenu, kde Jemenčení čelí v podstatě genocidě ze strany Saúdské Arábie? No, ona vykazuje všechny znaky, jak se někdy ptá počítač, že jestli nejste robot, jo, tak tam bych se zeptal, jestli už se nestala lobotkou. Lobotkou. Pro boha jít za někoho orodovat a nemít seznam Vincnův nebo Schindlerův, no to je, já nevím, jestli to nazvat drzost nebo hloupost, no spíš to druhé. To je něco strašného. To jako v tu chvíli měla média dát ruce pryč a říct prostě, tady jsme sadili na špatného koně, to je projev takové primitivnosti. Ne, oni chtějí se Šodrovou hrát hru dál, tak ať jí hrají, tak teď se jim podařil další významný krok, že ona řekla, ne, že tam půjde pro děti sirotky. Ona přece řekla, že tam půjde děti bez doprovodu, ta ne děti, pro nezletilé bez doprovodu.
Chápete, co to je za posun pojmu? Ano, to už je něco jiného než sirotky, ano. To je z mnoha hledisek naprosto absurdní výrok, který také mnozí řekli, ona tím sklidila dost, ale pořád žádný seznam nemá ten Schindlerův ani Wintonův. Já jsem zvědavý, až uvidíme ty, jak já jim říkám, Šojdrové sirotínejdři, tak jako, kdo to bude, kolik tam bude, kolik bude nejenom bez doprovodu, ale i bez doprovodu dokladů. Nebo se jim narychlo vyrábí někde dneska nějaké doklady, to bude všechno velmi zajímavé a doufám, že pakliže budou mít doklady, tak je prověří naše instituce, které jsou zodpovědné za to, aby chránili bezpečnost státu. Ale já si myslím, ať se to rozmazává až do eurovoleb a ať ti, kteří chtějí kandidovat v eurovolbách, ať se k tomuto případu vyjádří. To je, myslím, nejrozumnější, protože tam budeme o tom volit. A volbou budeme moci rozhodnout, jak celou tuhle akci bereme. Já právě jsem přesvědčen o tom, že paní Šojdrová tohle to udělala na popud nějakých spin doktorů nebo marketingových odborníků, aby se zviditelnila, protože do té doby o tom oni nikdo nic nevěděl, ale myslím si, že šáhla na špatnou kartu, protože... Ne, ti, kteří k tomu přiměli, se šáhli na špatnou kartu. Nebo kteří k tomu přiměli, no. Že nemají... Ale to je to vzájemné blbnutí. My jsme řekli, že jakmile někdo začne sloužit politice dvojího metru, je to totéž jako lobotomie. Stává se tím lobotem. A to jsou lidé, kteří ztrácejí racionalitu i moralitu. Oni ztrácí oba dva parametry. Takže se nedívme té hlouposti, ať už jsou to ti, kteří voděj, anebo ona. Jo, to se vzájemně doplňuje. Jediný odpor proti, a to je zlo, to, co ona reprezentuje, to je zlo, díky ní umírají potom takové děti, jako je ta holčička, protože to je výsledek právě té politiky dvojího metru. My se nesmíme zvolat racionality, my musíme mít úctu ke schopnosti používat rozum a nebát se ho používat. A nebát se říkat ale i názory, které zrovna nejsou v souladu s tím mainstreamem, s tím hlavním proudem. Protože já už jsem hovořil tady v rádiu už před dlouhou dobou několikrát, že zatímco o válku v Sýrii, tak o té se hovoří neustále, tak o tom, že se likviduje Jemen s šíleným způsobem ze strany Saudské Arábie a jejich spojenců, tak že to nikoho nezajímá, protože je to na okraji zájmu, ale nejenom tady u nás, našich médií, ale vůbec světa. A já jsem už před časem viděl na internetu záběry z těch internačních uprchlických táborů a tam nebyla jenom ta holčička takhle vychrtlá, tam umírají tisíce lidí a dětí hlady a nikoho to nezajímá. Tady se dává humanitární pomoc Turecku, peníze se mu dávají, aby mohl ty svý tábory tam nějakým způsobem ufinancovat, ale na Jemen se vůbec nemyslí. Nezdá se vám to trošičku přitažené za vlasy, pane docente? No to je právě ten dvojí metr. No, dobře, že máme Terezu Spencerovou, která je schopna takováto témata otevírat. Já myslím, že její ranní kávičku také čtete. Ano, co něj čte dokonce tady v rádiu. To je velmi dobře. Já si myslím, že to je dneska, že má pomalu takovou sledovanost jako čete, ale to je v pořádku a je to dobře, protože ta její ranní kávička, která je na 5 až 7 minut, tak dá člověku více informací a vyváženější pohled než celá slavná ČT za 24 hodin. Máte pravdu. Je to tak, ale Soně je pravidelně čte Terezu Spencerovou nejenom zprávičky k ranní kávičce, ale čte i její články, které uvezeme na Parlamentních listech, protože, co si budeme povedat, Tereza Spencerová je člověk, který tomu o tom, co se děje na tom Středním východě, ví asi u nás nejvíc. Zajímá ty její takový vtipný šlehy, ano. A vždycky to vyvrcholí něčím,
což zase by mohli se chytnout za nos i takový ty bulvární média, protože ona to, co vybere nakonec, myslím, že to je, že nějaký ty tučňáci nějakého rybáře donutili. Tuleni. Já vždycky chechtám 5 minut. Jo? Tuleni to byli. Tuleni, já jsem viděl, že netučňáci. Tuleni to byli, nějaký pes postřelil svého pána z pušky. Ano. Pamatuju. A ona to ještě dokáže tak vtipně interpretovat, že opravdu se popadám za břicho. Já se zjistím, že to musí být hrozně oblíbený pořad, protože já také na ní parazituji, já to dávám na svůj blog a vždycky to má víc přečtení, než to, co napíšu já, takže abych se vlastně na ní měl zlobit, že mě takhle zastíní. Ne, je dobrá. Pane docente, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávku, pustíme tady pár písniček a potom se pustíme do odpovědi na otázky, protože už tady sám už jsem to říkal, že si povídáme po telefonu, takže se nedá volat, jenom posílat SMSky, ale už jich tady máme dost, takže posílejte dál na telefon 731-727-756 SMSky a hned po přestávce ve 7:45 je budu tlumočit vaše dotazy panu docentovi. Takže zatím, pane docente, 4 hodinky máte ode mě pokoj. Děkuji, těším se. Já taky. Já zavolám pana docenta Valenčíka, abychom mohli pokračovat ve vašich otázkách. A je jich tady opravdu hodně. Tak už to vyzvání. Ano, už to chápu po telefonu. Takže ještě jednou, pane docente, dobrý večer, vám přeju ze Svobodného rádia. Protože tady máme hodně SMSek z dotazí, tak začnu hned, abychom to stihli, protože jich je opravdu hodně. Tak první. Dobrý večer, pane kapele a pane docente. Poche už zase radí na ministerstvu zahraničních věcí. Už kritizoval Babiše, že chce odstoupit od globálního paktu. Co tomu říkáte? Emanuel z Brna. No tak on chce tu svoji trapnou hru dohrát do konce. Myslím si, že si neuvědomuje, do jaké míry chudáka Petříčka staví do pozice neúplně závidění hodné, tak ať pokračuje, aspoň bude všechno jasnější a čitelnější. Pane docente, já jsem četl, a teď nevím, jestli to náhodou není hoax, že pan Poche jako poradce nebo hlavní poradce ministra zahraničí Petříčka mu bylo přiznáno 330 tisíc měsíčně. Tak to nevím o tom. Já nedokážu posoudit, opravdu ne. Já taky právě jsem to jenom četl dneska. Ale já myslím si, že kdyby mu zaplatili dvakrát a nepletl se do politiky, tak by nedělal méně škod. To je v těch penězích ten problém není. Ale nevylučuji, že může být projevem těchto lidí i neuměrná nenažranost. Ano. Tak tady, po tom, co Havel prošel se svou delegací prostředkem demonstrace separatistů v Bratislavě a jeho člen doprovodu dostal vajíčkem po hlavě, se spustila kanonáda pražských novinářů a následně bratislavských novinářů, když se Havla ptali, proč šel s delegací právě prostředkem této demonstrace, tak odpověděl, že tam nešel jako prezident, ale jako občan. Takže to se ptá na váš názor Lubomír Ajmut, náš spolupracovník. Ne, tak já si myslím, že to je velmi cenné doplnění. Je vidět, že spousta lidí, kteří mají dobrou paměť, tyhle momenty osudové našich dějin, je potřeba si pamatovat. Toto byla záměrná provokace, on prošel středem, protože to měl ve scénáři, to nebylo z jeho hlavy, to bylo podobné šaškování, jako když přednesl na poput Madame Albrightové tezi o humanitárním bombardování. Ano, přesně tak. Pane docente, nejsou to kolaboranti, spolupracovníci, a to jsme všichni. Platíme daně, ale tihle lidé jsou domácí černoši vzhledem k naší elitě a EU, ale zároveň podpindonosníci vzhledem k neokonům v USA. Tak co říkáte na tento názor? No, já neposlouchám
pankina, takže já ten pojem podpidonosník nějak neosvojil jsem si. Já si myslím, že jsou to kolaboranti se současnou globální mocí, jak já ji nazývám. Oni jsou kolaboranti té síly, která zlikvidovala už spoustu národů, která je zodpovědná za tragédie v Iráku, v Libii, v Sýrii a v dalších zemích, a která se snaží, na Ukrajině pochopitelně, se snaží přenést tohle do celého světa, protože takto devastovanému světu se z pozice současné globální moci lépe vláde. A za prvé a za druhé, když rozstříští ekonomiku, tak z toho mohou parazitovat. To je taky jedna z těch příčin. Další dotaz. Dobrý večer. Slovo kolaborant a zaprodanec je přesné slovo. U nás doma už je tak nazýváme několik let. Ti druzí jsou také vlastinci ve stylu Emanuela Moravce a matou mladé. Děkuji za pořad a ryzí názory. Píše Monika z Unhoště, takže bych slyšel rád váš komentář k tomuto, této připomínce od paní Moniky. No já vždycky si myslím, že je potřeba najít to nejvhodnější slovo. Já nejradši považuji pro ty politiky vyššího levelu u nás slohy slohu, protože ti slohové to je Merkel a spol, že jo? A pro ty úplně dole potom poskocit současné globální moci, ale to jméno kolaboranti je v podstatě totéž. Ano, je to totéž, nic jiného to není. Pane docente, další dotaz. Co říkáte snaze STANu, tedy strany starostů a nezávislých, rozprášit centrální úřady po celé republice? To by měli podnikatelé objíždět celou zemi? A kde chce ten Gazdík schánět zkušené státní úředníky v daných lokalitách, nehledě na transakční náklady s nejistým přínosem? Děkuji za odpověď a zdravím, píše Ondra. Já si taky myslím, že jako je na jedné straně dobré ty služby pro občany, včetně podnikatelů, posouvat co nejníže, ale současně si uvědomovat to, co se nazývá v ekonomii výnosy z rozsahu. To znamená, že kvalifikovaných lidí není neomezeně a že jsou schopni z určitého centra obsloužit větší množství lidí. Já si myslím, že spíše je tady potřeba jít tou cestou elektronizace té veřejné správy. To je cesta rozumná, odpovídá současným technologiím. Já jsem zrovna dneska měl obsáhlou diskuzi s jedním člověkem u nás na škole, který mě ukázal, že i v oblasti běžné agendy na škole větší míra elektronizace by podstatným způsobem prospěla. Jo? Takže spíše i touhle cestou, než úplně rozpustit tu správu dolů a nechat ji v rukou lidem, kteří budou i obtížně třeba kontrolovat. Já si myslím, jestli můžu se svou troškou domnína, že ta elektronizace, o kterou se snažilo už několik vlád, a měli to i ve svých volebních programech, by měla ulehčovat těm lidem a podnikatelům, ale ono to, pane docente, zatím vypadá tak, že pokud se něco dělá elektronicky, tak je to ještě složitější, než když tam člověk ten papír přinese. Do dneška je velmi problematický ten elektronický podpis, takže spousta lidí, kteří mají tu schránku, nebo jak se tomu říká, tak nakonec tam ty výkazy musí stejně nosit. A další věc, pokud dostává nějaký podnik, myslím, že média, příjem, i třeba malý příjem z reklamy a přes neevropské státy, tak musí dávat každý měsíc výkaz, kolik těch reklam je. Jenom to tam přinést. My jsme dostali za ten měsíc 3,5 tisíce třeba a z těch reklamních agentur, no a pak se to teda zase všechno na konci roku daní. Tak řekněte mi, proč se vymýšlejí takovýhle byrokratický nesmysl? To je jednoduché. Kdybych já byl byrokrat, který by si z toho chtěl dělat živnost, korítko, nebo jak se to dá nazvat, tak bych sabotoval elektronizaci veřejné správy právě tímto způsobem. Přesně tak. Takže to je i jedna z cest, aby byly velice důležití.
Další dotaz. Dobrý večer všem. Jen k tomu Jarkovi Nohavicovi. Já jen, co je vůbec komu do toho, jakou cenu a od koho Jarek dostal? To je výlučně jeho věc. To zapomněli ti pomílenci na to, kolik nádherných písní tento člověk složil a kolika lidem, a nejen českým, obohatil život. Ostatně nikdy se netajil tím, že má blízko k ruskému lidu a jeho duši. Je to básník a především také člověk. A všichni bez rozdílu jsme chybující, pokud ti závistivci mu vyčítají cokoliv. Ty útoky jsou také sprosté, zejména od těch, co v životě mnoho nedokázali. A od některých hudebních kritiků, například pan Bezr, Rejžek a spol., bych to nečekal. Je to smutné zjištění, co je také součástí české povahy. Přeji hezký zbytek večera, píše Marian K. ze Severní Moravy. Napsal to velmi pěkně, abych k tomu dodal jenom maličkost, že ta cena byla za přátelství mezi národy a ozvali se všichni ti, kteří si přejí nenávist mezi národy a kteří si přejí rozeštvávání i našeho vlastního národa. Ano, přesně tak. Já bych jenom dodal, že tuto cenu nebo podobnou cenu ocenění Jarek Nohavica dostal například ve Španělsku nebo ve Francii taky. Ale to se tehdy o tom moc nepsalo. Ale ani o tom média mainstreamová nepsala jako o faktu, že se to stalo. Kdyby nebylo alternativy, tak se to veřejnost nedozví. No já myslím, že takovým i příznačným faktem je, že právě dneska, jestli se nepletu, tak dostala řád čestné legie Šabatová za svůj boj za lidská práva, kauza Tišnov a podobně. Tak to já jsem nečetl. Nebo Kuřím vlastně, pardon. Kuřím. A to dostala od Macrona. Jo, od Francie. Dostala no, samozřejmě, řád čestné legie ve Francii. No tak to jste mě teda nepotěšil, protože já osobně považuji paní Šabatovou ne za ombudsmanku, ale za vyloženého protilidového člověka, který tady třeba tím, jak se angažovala v té kauze proti ředitelce školy, kterou nakonec pan prezident Zeman taky ocenil, té střední zdravotnické školy, tak tam vyloženě šla proti zájmům českým a proti zájmům té školy, protože ona nedodržovala vůbec nic. Ona, jsme se potom dověděli, že ta dívčina asi třikrát schválně zahodila doklady, aby nemohli nic vědět, neměla žádné vzdělání. A paní Šabatová dokonce u soudu tvrdě proti té paní ředitelce šla. A teď dostala cenu od Macrona. Jak příznačné, nemyslíte? No, teď říkám, že to je příznačné pro dnešní dobu. Ano. Dobrý večer. K akademické obci. Bohužel musím z vlastní zkušenosti říct, že na univerzitách je spousta tlučhubů a přisluhovačů ve stylu nic neumím, ale učím. A tlačí klíny do hlavy studentům, kteří samozřejmě chtějí dostudovat a tak jim radši neodporují a neargumentují. A bohužel u některých mladých lidí tahle nalejvárna funguje. A to je další cíl, jak za pomocí poskoků ovlivňovat mladou generaci, píše naše stálá posluchačka Veronika, kterou tímto zdravím. No já myslím, že má pravdu, že to je spíš popis reality než otázka, takže jí dávám za pravdu. Takhle, ona to spíš byla otázka, co vy na to říkáte, tak se jí dá za pravdu, ano. No samozřejmě. Tak se k tomu ještě vrátíme, bude-li čas. Dobrý večer, pánové, nemáte pocit, že je Babiš zasvěcen do globální politiky? A co si myslíte o budoucnosti iniciativě Trojmoří a hedvábné stezce? Děkuji za odpověď a přeji zbytek, hezký zbytek večera, zdraví Helena. Ježiš, to je strašně moc složitých otázek. No ne, já přirovnávám vždycky Babišovu situaci k jízdě na tykru, neboli k tomu, kdo se dá na vojnu, musí bojovat a ten boj nebude jednoduchý. A on musí lavírovat mezi tím, aby přece jenom nepopudil ty nejmocnější hráče tohoto světa a současně se mohl opírat o podporu lidí z dola, čili nesmí zase naštvat lidi ani směrem dolů,
také je důležité, jak budou lidé aktivní a tudíž i vlivní a budou schopni o chování ovlivňovat. Čili hodně záleží na lidech. Pokud se týká projektu, já jsem pro všechny projekty, které přispívají ke spojování světa z hlediska dopravního, čili hedvábná stezka, výborný nápad, který moří asi taky je reálně ekonomicky únosné a určitě by také přispělo k lepšímu obchodování. Pane docente, co říkáte na to, že Čína s Ruskem začali uvažovat, že prokopou kanál na svém území, kterým by v podstatě zkrátili cestu, že by lodi nemuseli jezdit přes Suez. Jedná se o kanál dlouhý asi 7,5 tisíce kilometrů. No, tady si nejsou úplně jistý. Asi se myslí mezi Amurem a patrně Lenou, že jo? Nebo někde takhle, teď nemám tu hlavu úplně, tu mapu úplně v tom. Nevím. Já jsem to jenom zaznamenal jako krátkou noticku, krátkou zprávu a pak jsem hledal nějaké podrobnosti, nenašel, tak uvidíme. A takže myslíte si, že to Trojmoří a hedvábná stezka má šanci na to, aby se vybudovala? Ono, ta hedvábná stezka by měla být dvojcestná, jak po železnici, tak by to potom mělo být i po různých jiných dopravních prostředcích. Ano, ona bude kombinovaná. No, tam jde o to, aby v podstatě se ten tah více rozšířil různými způsoby a postupně narůstal. Čili to není jakoby jako jedna stezka. I když i ta hedvábná stezka měla různé varianty. Ano, já vím. Dám tady další dopis od posluchačky Jiřiny. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na slib Angely Merkelové, která slíbila prezidentu Porošenkovi, že nebude vyřazena Ukrajina z tranzitní cesty plynu z Ruska do Evropy Nord Streamem? Jak může Angela Merkelová něco takového Ukrajině slibovat, když to nemůže ovlivnit? Páse, no může, to jednání je vždycky dvoustranné a ona přece jenom určitou negociační pozici má, takže asi věděla, že má dostatečně silnou pozici na to, aby mohla tady toto se snažit Ukrajině zaručit. Tam je jiný problém, to vůbec nevadí, aby ten plyn šel přes Ukrajinu, hlavně aby došel, protože tam problém je v tom, že se ho po cestě ztrácí až příliš mnoho. Ano, teď to byla ta krize jeden čas, jak Ukrajina ten plyn kradla. Vážení posluchači, teď se nám snažíte někteří dovolat. Tak znova opakuji, vzhledem k tomu, že si s panem docentem Vanačínkem povídám po telefonu, tak nemohu mít zapnutý telefon, studiový telefon do mixážního pultu, takže nevolejte jenom SMSky. Kdybyste volali, nebylo by vás stejně slyšet. Tak vezmeme další dotaz. Dobrý večer, zdravím pane Kapale, vás i váženého hosta. Dotaz na dvojí metr na vraždu novináře na ambasádě a kauza Skřípal. Nic se neděje. Milan z Jižní Moravy, co na to říkáte? No, je to vlastně taková záhada, proč Angličané v té snaze dodat důvěryhodnost tomu, co je stále nedůvěryhodnější, tak předvedli jednu velmi podivnou nahrávku Skřípalové a nepředvedli ani Skřípala. To je svým způsobem hodně anomální. Navíc, jsem se dozvěděl, tak Julie Skřípalová projevila chuť vrátit se do Ruské federace, bylo jí to znemožněno a navíc se ztratili oba Skřípalovi, jak tedy otec, tak dcera, tak se ztratili někam z Anglie, někam je uklidili a nikdo neví, kde jsou. Je to taky podivné, nemyslíte? No, je to velmi podivné, no hlavně, že se bojuje za lidská práva, no. Přesně tak. A druhý dotaz, co říkáte
na tu vraždu, na tu šílenou vraždu toho saudsko-arabského nebo saudského novináře na saudské ambasádě v Istanbulu, kterého měli nejdřív mučit tím, že mu sekali nebo štípali prsty nebo tak nějak, a tam se, že to je odposloucháváme, tak se tam ozýval 7 minut neskutečný křik bolestný a nakonec ho měli údajně rozřezat motorovou pilou a rozpustit nějaké kyselině. A je tam 2 metry, se na to koukají Spojené státy jinak, jinak se na to kouká ostatní svět. Tak co říkáte tomu 2 metru na tuhle tu vraždu? No to je právě ten 2 metr, já jsem to snad někdy napsal. Jen bych dodal, že mě není teďka jasné, jestli ten saudský novinář dostane Kuciakovu cenu, nebo Kuciak dostane tu cenu toho saudského novináře. No, teď jste zmínil další oblast. Jak se díváte na postup vyšetřování vraždy Kuciaka a jeho přítelkyně, ptá se posluchač sám? No, určitě inspirován tady tímto, kdy prostě něco tak brutálního, jako co se stalo v té Saudské Arábii, tak celý mediální mainstream a všichni ti, kteří se zrušovali nad Kuciakem, tak najednou byli úplně lhostejní, a nebýt toho, že Erdogan sehrál roli neuvěřitelně zajímavého vypravěče toho příběhu, když to řeknu takto, že udělal z detektivky trailer a že byl schopen takto vygradovat tu situaci, tak ten globální mediální mainstream to chtěl tutlat a v podstatě přejít. Je to velmi poučné a myslím si, že na tom, jak na to, kdo reagoval, tak si může udělat sám vlastní obrázek, nakolik už se stal lobotem nebo nestal. Ten, koho ta vražda nechávala dost klidu a ani poté, co vyplynuli hodně velké podrobnosti na povrch, tak zapomněl, že se angažoval velmi, velmi aktivně, pokud se týká Kuciaka, tak by si měl položit otázku, jestli náhodou už není hodně zasažen tou nemocí, ze které se nejen blbne, ale ztrácejí i základní morální vlastnosti. Vrátím se ještě s dotazem k tomu arabskému nebo saudskému novináři. Myslíte si, pane docente, že všechno to ukazuje na jednoho z té rodiny, toho prince, z té rodiny vládnoucí rodiny v Saudské Arábii. Myslíte si, a on se v podstatě tváří, jako kdyby nic, myslíte si, že to bude mít pro něj nějaké důsledky? A není to, a to je druhá otázka, jestli to vůbec není spíše boj mezi tou vládnoucí rodinou, protože oni se tam navzájem v podstatě nenávidí jako psi, ta vládnoucí rodina toho saudského krále. Tak to ať si nechají na jejich scénář filmu jen o rodinných záležitostech, že jo? Já tady na toto nejsem specialista, jenom takovou maličkost. Zrovna v době, kdy se profláklo, že byl rozřezán a rozpuštěn v kyselině, když se tato zpráva objevila na ČT, tak teď je mám dojem na Primě, bylo to v neděli kolem poledního nebo v sobotu kolem poledního, tak zrovna 14 dní, je to asi před 14 dny, tak zrovna dávali film se Sovákem Král králu, zrovna tu scénu, kde přijde ten kadho rozpustit v kyselině sírové, to jenom tak pro... Takže... A kde se svádí, že to rozhodl Abdullah, princ tajmanského království. Jasný. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, přátelé. Výsledky senátních voleb byly také výrazně ovlivněny tím, že lidé, kteří by většinou volili jinak, tyto volby bojkotovali. V případě, že by je zákon k volbě nutil, nemají bohužel tito voliči ty informace o alternativních kandidátech, jaký mají posluchači Svobodného rádia. A těch je stále málo, píše Bohumil z Jižní Moravy. Tak co byste k tomuto řekl? Ne, na senátní volby nejsem specialista a nemám na ně momentálně připraven nějaké řešení toho, jak
co s nimi dělat. Já bych se zeptám jinak. Prezident Miloš Zeman byl znechucen účastí při parlamentních volbách, která byla přes 60%, a pronesl myšlenku, že ve mnoha státech Evropské unie jsou volby povinné. A on říkal, že by stálo za to uvažovat o změně volebního zákona tak, aby byly volby, veškeré volby pro voliče povinné. Jak byste se na to díval vy, pane docente, kdyby měly být volby povinné? No, mně se to nevíbí. Já nemám jí rád takové povinné věci, no. Já jsem tenkrát to komentoval taky tak, protože já jsem říkal, že jsme měli v minulém režimu povinné volby a já jsem teda k několika nešel, zaplatil jsem nějakou pokutu, pak jsem byl jakoby nemocný a takovýhle věci. No a potom, když mě donutili, abych opravdu k volbám přišel, tak jsem tam do té obálky dával prázdné lístky, protože jsem nechtěl volit a to by asi, a to je moje otázka, zda si myslíte, že by ti, kteří nechtějí volit, tak teď se budeme bavit o parlamentních volbách sněmovních, tak že by stejně nevolili nikoho a dávali by tam podobné prázdné lístky, jako jsem to dělával já. No, nutit lidi, aby si zháněli povolení od doktora, no nevím, mě se to nevidí. Já jsem taky proti tomu, protože taky nemám rád, když mě někdo něco nutí do toho, co nechci. Na druhou stranu, co říkáte k tomu, že v podstatě u těch sněmovních voleb menší polovina národa vůbec nebo voličů vůbec k volbám nejde. Čím si to vysvětlujete, že lidé ztratili zájem podílet se na dění ve státě? Ne, oni neměli koho volit, zatím se nevyprofilovali dostateční lídři. To ještě přijde. No, myslíte si, že se někdo objeví? Určitě. Doba si to vždycky vyžádá a ta objednávka je vyslyšená. Mám tady dotaz od posluchačky Lenky. Dobrý večer, pánové. Díval jsem se na přenos z Pražského hradu 28. října a potěšením jsem zjistila, že zprávy mainstreamu o tom, že prezident Miloš Zeman je týden před smrtí, se nepotvrdily. Nicméně čas rychle ubíhá. Koho by pan docent Valenčík typoval za příštího kandidáta na prezidenta, protože prezident Zeman už nemůže kandidovat, a zdali by se našla nějaká osobnost na prezidenta, která by mu jako vyhovovala. To je dotaz na vás od posluchačky Lenky. No tak prezident Zeman by mohl kandidovat v příštích volbách i podle teda by mohl v některých příštích voleb kandidovat, ovšem musel by mít pětiletou pauzu mezi tím. No, to znamená. Takže to asi není úplně reálné. Ale je to reálné v jiném případě, za který já vždycky dostanu hrozně vynadáno, tak doufám, že i od posluchačky, která položila tento dotaz, zůstanu vynadáno. Já, kdybych si mohl vybrat, koho bych volil, tak bych volil Klause, seniora. Já vám... I přes jeho amnestii. Tak, pane docente, a teď se vám k něčemu přiznám. Jestliže by po prezidentu Miloši Zemanovi se o tento úřad ucházel Václav Klaus starší, tak asi bych mu dal hlas i já, a to nejen přes jeho amnestii, ale i přes jeho velkou privatizaci. Asi tak, no, prostě je to jako lepší tam momentálně se nikdo není. Nevyrostl. A další část otázky, kterou jsme zatím nezodpověděli od paní Lenky, jestli tady kromě teda prezidenta, ex-prezidenta Klause, jestli tady mezi námi vidíte někoho, kdo by mohl být důstojným nástupcem.
teďka vyjímáme prezidenta Václava Klause. Tak jestli tady vůbec nějaká taková osobnost podle vašeho názoru, pane docente, je? Tak o jedné jsme se už bavili, já si myslím, že Lenka Procházková určitě je velká osobnost. Bavili jsme se i o dalších dvou, já si myslím, že třeba Ivan David nebo Láďa Jakl, že jsou taky dobří. Jsou i dobří poslanci našlo by se pár lidí. No, že by mohla být Lenka Procházková naší první prezidentkou? No, to já si myslím, že se nepodaří, to, protože na to musí být poměrně větší konsenzus. Zatím přece jenom Klaus má větší šance. No, je to známá osobnost, takže já jsem taky přesně, kolik mu ale bude let? Já bych to řekl takto. Věci se poznávají ve srovnáních a v tomto případě je něco jako nominální počet let a druhá věc je životospráva. Ano. Vypadá dobře, pan Klaus starší. Ale ta afina mu nesluší, to si myslím, že ty kratší vlasy mu slušeli. Jo. Co takhle Václav Klaus mladší? Co byste taky, někteří posluchači naši nám říkají, že by uvažovali i o, když tady se bavíme o těch potenciálních kandidátech, co říkáte na Václava Klause mladšího? No, je to tak trochu vztah George Bush starší a George Bush mladší. Jako já mám juniora celkem rád, ale přece bych byl klidnější, kdyby byl prezidentem senior. Nemyslíte si, že u pana Václava Klause mladšího by byl velkým handicapem to jeho ochrnutí? Rozhodně ne. To jako normální člověk tohle vůbec nevnímá. Tak i takový se najdou. Mám tady další. Prosím vás, znova opakuji, třeba teď po Pepovi ze severu, tento pořad s panem docentem Radimem Valenčíkem se děje po telefonu. To znamená, že veškeré dotazy po telefonu nelze pokládat, protože studiový telefon není zapnutý do systému. Tak jedině SMS-kami. Pepo, jestli máte nějaký dotaz na pana docenta, musíte napsat SMS-ku. Tak já tady vemu další dotaz. Dobrý večer. Když myslím na dnešní politiky, tak si musíme oživit román Jaroslava Haška. Níže podepsaní lékaři bazírují na vrozeném kreténismu Josefa Švejka, vyjadřujícího se slovy. Ať žije císař František Josef I., kterýž to výrok úplně stačí, aby osvětlil duševní stav vyšetřovaného jako notorického blba. Co si, pane docente, o tomto citátu ze Švejka myslíte? Ptá se Jarda z Prahy. No, skvělý citát. Myslím si, že jsme mluvili o hodně lidech, pro které tento citát přesně platí, ale Švejk podle mě měl od tohoto odstup a sehrál to umyslně. Někteří se takto chovají a nemají ten odstup a přímo předvádějí tu hru, kterou Švejk paroduje tady v reakci. A oni to myslí vážně. Ono to vlastně se vyskytuje v několika místech, že jo, ono to je hnedka, když si nechá přivést ten vozík a nechat se vést a volá na Bělé hradě, poprvé, a potom, když mu naštvaně poručík Lukáš řekne, tak se připravte s tou Maraškou pačkou, pojedeme, že jo, na konci toho prvního dílu on říká, to bude krása, pane poručík, až my dva položíme život za císaře pana a jeho rodinu. Společně, ano. A nebo, co říkáte tomu, mně se zase strašně líbil ten výrok, jak v tom vlaku říkal, no, nás od té z vojny nás vypoklonkovali dva pro notorickou blbost. Jo, mě, no kdo byli, kdo to byl, no já a
hejtman Stagner. Takže ti dva byli pro notorickou blbost degradovaní. To nebyl hejtman Stagner, to byl jiný. Tak já nevím to jméno, možná jsem... Stagner tam je naopak velmi pozitivní postava, který je něco podobného, jako měl můj dědeček naštěstí, který dělá všechno pro to, aby byli co nejdál od toho, kde se něco sednele. Ono to na té frontě ruské trošku šlo. Počkejte, ten Stagner nehrál ho Martin Růžek? Ne, nehrál ho Růžek. Růžek hraje šéfa přednosti stanice. Toho šéfa, toho velitele té stanice. Jo. Jak tam má ty tlustý úředníky. Jo. Jak tam já se na to musím podívat znovu. Máme jednoho poručíka. Jo. Ano. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte na příšernou úroveň současného školství? Je vůbec nějaká šance na to, aby se udělalo opatření a mladí lidé by se mohli opět vzdělávat, jak by si to zasloužili? Ptá se posluchačka Iva z Pardubic. No tak šance je, protože vždycky se říká, že naděje umírá poslední. A víc než šance nás k tomu bude tlačit nutnost. Momentálně v nejbližší době ale pozitivní řešení nevidím, že by ho někdo se za něho postavil a prosazoval. Tady bych připomenul právě mladého Krause, který má v těchto věcech poměrně dost jasno a který by třeba funkci kvalitního bojovního ministra školství byl schopen zvládat. A myslíte si, že vůbec? Oni o něm, to jeho spolustraníci, tvrdí, že mladý Václav Klaus je neřízenou střelou a oni ho odstřeďují, od něho jako by odstraňují, nebo nedávají mu tu... Myslíte si, že to je úmysl? No tak úmysl to je, ale že by se opravdu, kdyby se změnila třeba vláda, nedej bože, já nevím teď, tak že by se opravdu v ODSka rozhoupala ho nominovat na ministra? Myslíte si, že by to vůbec bylo možné, když ho nemají moc rádi? Já to řeknu velmi stručně. Mně je stokrát sympatičtější neřízená střela než podřízený blb. A neřízená střela to znamená, že je neřízená někým. Já nemám rád řízený lidi. Zejména z toho, jak já říkám, centra současné globální moci, protože z toho se pak následně blbne. To, kdo použije slovo neřízená střela, tak ten je ve skutečnosti podřízený blb. Hezký slova, nebo hezká slova, moze si řečeno. Tady další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Valenčíku. Dnes jsem poslouchala 3 roky starou debatu mezi panem Jaklem a panem Štěpánkem ohledně takzvané spacákové revoluci v ČT. Můžete ve stručnosti říci váš názor na ní? Je fakt, že upadla v zapomnění. Věrná posluchačka Magda. No tak jednak určitě, když to paní Magda, neposlečná Magda poslouchala, tak určitě bude souhlasit s tím, že Jirka Jakla a Štěpánek konec konců také těch věcí vidí dobře a to byl podstatný krok likvidace svobodné české televize. Spacáková aféra, ve které se zúčastnilo široké politické spektrum, jak bych tak řekl, od Rumla až po Buzkovou, pokud si pamatuji, tak sloužila k tomu, že se česká televize definitivně stala nezávislou na pravdě a morálních zásadách. Velkou roli tam hrála paní Bobošíková. Byla taky na čas ředitelkou. Ale ta byla na druhé straně toho tábora. No a já bych mě by zajímal váš názor právě na paní Bobošíkovou. Nejen v této paní Bobošíková tehdy se snažila bránit tu televizi, která přece jenom byla ještě závislá na pravdě a etických zásadách novinařiny v té době. Takže se jí to nepodařilo? Nepodařilo. Další dotaz tady mám od
posluchače Pavla, který se ptá. Dobrý večer, pane docente, co říkáte na současnou situaci, kdy vidíme na videích, jak se neustále neustále přemisťují americké těžké zbraně na východ. Myslíte si, že to všechno spěje k válečnému konfliktu s Ruskem? Myslím si, že zatím tam zdaleka tolik těch zbraní není, že je to snaha spíše ovlivnit vývoj v těch zemích, zejména v Pobaltí v současné době, protože tam dochází k poměrně zajímavému pohybu. Ty země jsou hodně vylidněné, mají určité své problémy a momentálně si nemyslím, že situace je taková, že by mohlo dojít k nějaké úspěšnější akci, která by vyvolala válečný konflikt. Navíc patrně by takovýto konflikt poměrně rychle přerostl až do jaderného konfliktu. Právě z toho mám já osobně velký strach, pamětliv slov pana Sergeje Lavrova, který kdysi prohlásil, že každá země, která je napadená, má právo použít veškeré zbraňové systémy, které má k dispozici. Já si myslím, pane docente, že tím řekl všechno. Asi tak. Další dotaz tady mám zase na úplně jiné téma. Dobrý den. Pane docente, komu fandíte? Spartě nebo Slávii? Ptá se posluchačka Marta. Já jsem Brňa. Takže zbrojovce. No ono, tak ono v tom Brně není čemu fandit, ale třeba v hokeju loni jsme zase byli dobří, no po ano, dlouhé době. Ano. Já to řeknu ještě diplomatičtěji. Nejvíc faním bratrům Pospíšilům. Ano. Už taky dneska nikdo neví, kdo neví, to byl. To byl. Já si je pamatuju, když měli ještě, já nevím, přes 30 vítězství. Ano. Ten jeden už měl břicho, než mám já větší než dneska, a furt ještě byli schopni vyhrávat. Ano, oni to byli v podstatě, když se veme počet titulů mistrů světa, tak oni byli na celém světě nejúspěšnější, co se týče medailí z těchto vrcholných orgánů, těch podniků. Já se na ně velice dobře pamatuju. A taky, když oni hráli, tak byla poměrně často kolová, často v televizi. A já jsem se na to docela rád díval. Dneska už tam v televizi vůbec nevidíte nějakou kolovou. No, byl to pěkný spod, ale jinak, já vám řeknu, komu fandím. Já vám fandím Ester Lerecké, protože to je naše studentka naší univerzity. A hlavně dobrá studentka, jo? Ona fakt studuje velmi, velmi dobře. Kdy na to bere čas? Já jsem měl možnost dělat ze sportovci, je to o volných vlastnostech, takže tam není problém v tom, že by na to nesehnala čas, protože ono nemůžete být pořád na té sjezdovce, musíte chvilku a sportovci si umí ten čas dobře plánovat. Jinak možná, že by posluchače zajímala jedna věc, my ve čtvrtek od 14 hodin, ano, od 14 hodin máme besedu u nás na škole, volně přístupnou, ale musí se už během zítřka zaregistrovat, pokud by se chtěli zúčastnit. Najdou to na stránkách naší školy. Hádejte mezi jakými osobnostmi. Já si myslím, že to bude nejpikantnější diskuze, jaká je vůbec reálná. Mezi Bartošem od Pirátů a Čunkem. Tak já to nesleduju, takže já nevím, ale teď jste mi nahrál na otázku, že se nám blíží závěr pořadu. Jaký je váš názor, pane docente, na Bartoše? Já jsem viděl nedávno fotky Bartoše a jeho ženy, na kterých pózovali s těmi zednářskými znaky před nějakými těmi jejich symboly. Tak kromě toho, že on je vítač, on tvrdí, že musíme přijmout migranty, je příznivec, řekl bych, fašistické Antify, která je ve Spojených státech označena za teroristickou organizaci. Jaký máte názor na pana Bartoše? Já doufám, že je to pořád ještě člověk ve vývinu. Ta diskuze právě Bartoš-Čunek může být mimořádně zajímavá. Já bohužel zrovna v tu dobu
učím, a ne u nás v budově, ale o hodně dál na Smíchově, takže se nebudu moc zúčastnit, ale bude, mrzí mě to, patrně to bude streamováno, takže si to bude moct někdo najít i přes internet, a pokud má někdo v tu dobu čas, tak mu závidí. Jasně, a poslední dotaz ode mě, protože už máme to. Pane docente, vy jste byl na semináři v Litoměřicích, kde vystupoval... Nebyl. Prosím? Nebyl. Jste nebyl vlastně. Nebyl. Mě tam inzerovali, ale já jsem se omluvil, já jsem narychle musel odcestovat do Itálie. Vím, já už jsem si uvědomil, že vás tam omlouvali. Já jsem tam byl, že jste z toho dělali přímý přenos. Já jsem se chtěl zeptat na váš názor na pana docenta Staňka. Je to kvalifikovaný odborník. Já si myslím, že teda, každý profesor. Jeho úrovně je důležitý pro tu partu, která se vytváří v Litoměřicích a při podobných akcích, a ta parta dneska reprezentuje hodně významnou součást intelektuálního potenciálu naší společnosti. Když on je ze Slovenska tedy, že jo? Ale já si myslím, že ten osud obou našich národů je jde společně, a to už jsme se o tom bavili, když jsme říkali, zda slaví či neslaví, že jo. Tak on hovoří docela pěknou češtinou, není to ta husákovská nebo babišovská československina, takže on taky přednáší mimo jiné na českých nějakých univerzitách. A jenom pro informaci vám i posluchačům, 20. listopadu se koná večer s panem profesorem Staňkem v Litoměřicích, ne v Litoměřicích, ve Štětí, v kulturním domě v malém sálu od 18 hodin, a podle informací by tam měl se zúčastnit i europoslanec Jaromír Kohlíček a emeritní místopředseda KSČM pan doktor Josef Skála. Tak my z toho budeme dělat přímý přenos, tak jsem zvědav, jak tam, co tam bude pan profesor vyprávět, a vy, vážení posluchači, budete mít možnost přímo zasahovat do tohoto pořadu tím, že budete na toto číslo studiového telefonu psát SMSky, a já je budu panu profesoru vytlumočit. Takže to byl jenom takový zkaz, já se omlouvám, pane docente. Ne, to je v pořádku, jen více takových akcí, oni jsou strašně důležité. Já si taky myslím, že jsou důležité, a já doufám, že na nějaké příští akci se tam zase uvidíme, konkrétně v těch Litoměřicích, to je vždycky moc pěkné. Poslední dotaz celého našeho pořadu. Jak se budete chystat trávit Vánoce? Ono se to nezdá, ale oni jsou tady sobidub. No, to se nebude některým posluchačům možná líbit, ale já se přiznám, já neumím lhát, jo. Jako pták odletím do teplých krajín. To vám závidím. Já ne. My budeme vysílat. Takže díky za váš čas, pane docente, za nějaký čas právě předtím, než odletíte do těch teplých krajin, tak se ještě zase ozvu, abychom si popovídali o těch událostech, které se v budoucnu na nás řítí. Především by mě zajímalo potom, jak dopadne to hlasování o té ratifikaci nebo neratifikaci Istanbulské smlouvy, a to bychom mohli zhodnotit. Takže ještě jednou díky za váš čas a díky, že jste přinášel vaše analýzy, vaše názory tolika posluchačům, kolik jsme měli. Děkuju moc a přeju dobrou noc. Já taky děkuji, dobrou noc. Takže vážení přátelé, to byl pan docent Radim Valenčík, a já se ještě jednou musím omluvit, že jste nemohli volat, ale panu docentovi Valenčíkovi nefungoval počítač, takže jsme to museli udělat po telefonu. A já se s vámi teď taky loučím a pustíme si na závěr Tomáše Hortela, protože co si budeme povídat, to je v současné době náš, řekl bych,
s Jarkou Nohavicou, největší vlastenec.